every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking at me. I love the chase and the. Czech Republic získává postup na nejstarší světovou soutěž krásy Miss World, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Roční bezplatné užívání bytu v luxusním komplexu Luca Living Prague od společnosti Elite Bath & Kitchen. Roční bezplatné užívání automobilu Mercedes-Benz nové třídy A ve sportovní úpravě AMG od společnosti Auta Super. Výběr hodinek dle vlastního výběru od společnosti Festina, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory. Kristýna Molerová. Miss Supranational Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Supranational, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory. Roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, dívka číslem 9, Kristýna Malířová, která se právě stala Miss Supranational Czech Republic. Number 9, Kristýna Molerová. Mariana Bečková. Miss Grand Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Grand International, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory. Roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho... Mariana Bečková. Adéla Maďaričová. Miss International Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss International, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory. Roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka. Pamětní prsten pro vítěz... Adéla Maďaričová. Karolina Siruťoková. Miss Intercontinental Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Intercontinental, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý ho... Contestant number 4, Kristýna Pišková, 23 years old. 181 centimeters. Strong. Remains as a distant dream for take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. Myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it. All the searching, pain is never